Nepouštěj otěž. Ano. Výborné. Velice hezký výkon. Výborná dvojice. Zaklusej, pochval a s přehledem jeď to rozeskakování. Pokud budeš chtět jet trošku rychlejc, musíš tam nechat trošku víc holení. Ale neznamená to, že ho vepředu o tolik povolíš. Zkus to udělat, že budeš dřív točit. Ano. Ano, a teď musíš trochu jet. Výborný. Tak, pamatujte si čas 19:82. Kateřina Janoušková, Lakora, Vaškovic Farma. Kristina Jirásková s Volterem se připraví.